Ahoj, dlouho jsem se neozval, protože jsem teďka měl takové období, kdy jsem byl více v sobě a zakončil jsem ho 14denním půstem jenom o vodě, to znamená 14 dní jenom vodička, nic víc. A vlastně rozhodl jsem se, že ty dojmy, to, co mi to jako přineslo, dalo, vzalo, jaké to je, i určité ukázky toho, když jsem si třeba proměřoval čakry, jak tělo v průběhu toho pustu vlastně funguje, tak o tyhle ty výsledky a dojmy se podělím na vyladění příštím, na které vás teda srdečně zvu a budu se tam těšit a řeknu vám více o tom, co vlastně všechno nám půst jenom o vodě může dát, na co si dát bacha, jak se na něho připravit a taky jak potom probíhá a jak ho tělo snáší. A jak s tím souvisí práce s čakrama, se zvukem, se zpěvem a tak dále, jak nám v tom vlastně může ohromně pomoct. Takže máte se na co těšit a já se budu těšit taky. Ahoj.